Dobrý den, vítám vás u dalšího prosincového podcastu. Nejprve na vysvětlení, proč minulý týden podcast nebyl. Měla jsem napsaný scénář, ale prostě když má člověk teplotu 39, tak to se jaksi moc nahrávat nedá. E, tak zajímavých témat je, jak uvidíme, opravdu velké množství, ale nedá mi to. Musím zmínit hlavního poradce premiéra, pana Křička, se kterým se často potkávám v televizi na Prima CNN který doporučil lidem, aby jezdili i nakupovat do Polska, což má zřejmě vyřešit to, že potraviny jsou u nás ve srovnání s Polskem velmi drahé. Myslím, že jsem četla už nějaký vtipný komentář, jestli by nebylo vhodné se úplně do Polska přestěhovat a tím se vyhnout dopadům vlády Piotra Ihoroviče Fialenka. Není to jediný případ, kdy si člověk myslí, že e, některé výroky jsou jistou přípravou na Silvestra, ale ne, e, ta vláda to myslí vážně. Zřejmě to odkoukala od Evropské unie, která tváří tvář energetické krizi, přichází s dalším zpřísňováním emisní politiky a tedy s dalším e, zdražováním energií. Pojďme se podívat na zahraniční události. Začneme Švýcarském, tentokrát je trošku jinak. O Švýcarsku jsme informovali v souvislosti s nárůsty pracovní neschopnosti zaměstnanců z důvodu duševní choroby. Švýcarská média si povšimla faktu, že přestávky v práci kvůli duševní nemoci jsou u tamních zaměstnanců rekordně vysoké. Týdenní Kino Zeitung tak uvádí, že počet zaměstnanců, kteří přestanou chodit do práce kvůli problémům s duševním zdravím, se ve srovnání s rokem 2021 zvýšil o 20 Nejde prý o efekt pandemie COVID, ale o strukturální jev a zjištěné případy jsou velmi závažné. Postižení pracovníci chybí až 11 měsíců v průměru. E, neexistuje jasné terapeutické stanovisko pro nové typy žádostí, ale existuje e, velký prostor e, při interpretaci. Mnoho postižených se nebude moci vrátit do práce na dlouhou dobu nebo dokonce navždy odejde do důchodu. No, upřímně řečeno, přežít v České republice fialovou vládu, tam je duševní choroba skoro předpoklad, abych tak řekla. "Ferovos médií, taky psycho, a nepčlánek Svobodný tisk má kriticky zkoumat činnost vlády, ale nedělá to. <kým> Uvedli jsme. Podobně se autor zaměřil i na to, jaký prostor dostávají v těchto mainstreamových médiích amerických odborníci, kteří podrobují kritickému zkoumání americkou politiku vůči Ukrajině a vůči Rusku, a kteří působí ve think tanku s významnými sponzory, jako třeba Quincyho Institut pro odpovědné státnictví, který sponzoruje Soros. A eh, Quincyho Institut byl od 24. února v New York Times zmíněn devětkrát. Pět zmínek bylo v názorových článcích. Ze čtyř uvedených článků dva obsahovaly citace členů institutu, které byly kritické k vojenské strategii USA na Ukrajině. Na stránkách Wall Street Journal byla jedna jediná zmínka. Tato čísla jsou v ostrém kontrastu, kontrastu s jiným americkým think tankem, Centrem pro strategická mezinárodní studie. Ten je sponzorován americkou vládou a také s firmami a evropskými společnostmi. Zastává výrazně proválečné postoje. Kdo by to byl řekl? New York Times jeho odborníky ve stejném období citovali 44krát a Wall Street Journal celkem 34krát. No tak to je kontrast teda. Byť všechny názory odborníků z CSMS byly jednostranně nekritické k vojenské politice USA, tak podle autora opakované oslavování a zveřejňování citací známého proválečného think tanku nevyhnutelně povede k méně kritickému informování o válce než obracení se na nejvýznamnější protiválečný think tank ve Washingtonu. No tohle samozřejmě není situace jenom ve Spojených státech, myslím, že u nás bychom bez problémů uh, dosadili taky hromadu střábů, tentokrát všem teda placených ze zahraničí. Nigerijská mafie v Itálii, a ne mafiáni všech zemí, spojte se. Navzdory tomu, co by se mohlo na první pohled zdát, se nigerijská mafie narodila jako elita. Tvoří převážně vysoce vzdělaní lidé, rozvíjí se na afrických univerzitách a pak se šíří po celém světě. Zabývá se především obchodem s drogami, žebráním prostitucí, obchodem s lidmi a orgány a pracovním vykořišťováním. Tvoří gengy, které jsou často propojeny na nejvyšší úrovni. V Itálii působí hned několik skupin Black X, Wiking, Supreme Eye, Konfraternity a mafie. Obvykle fungují podle skutečných hierarchických struktur, mají přísná pravidla. V některých podobná drangetě, založená na asociačním svazku, z nějž odvozené o mrtě, kolik jsou mlčení a strachu, který je v následovnících zbuzován, také prostřednictvím starobylých kmenových obřadů. Pro boha. Drangisty pojí pokrevní pouta, nigarice kmenové a náboženské rituály ti, kdo zradí, obvykle zaplatí životem svým nebo svých rodinných příslušníků. V Itálii nyní nigerijské zločinecké skupiny navázaly spolupráci se všemi místními mafiemi. Nigerijci k dopravě drog do Itálie využívají také italské kuriéry, kterým za každou úspěšnou přepravu vyplácí odměnu ve výši přibližně 3000 euro. Využívají také ženy s regulárním povolením k pobytu, které jsou využívány maximálně dvakrát nebo třikrát, aby opakování výsy nezbudilo podezření pohraniční policie. Některé z těchto žen, které jsou organizace obzvláště dané Dostanou titul maman, aby mohli začít s vedením prostitutek, skutečných sexuálních otrokyn, výhradně nigerijského původu. Nevím, kam se to vrací Evropa, ale možná i středověk v tomhle kontextu vypadá vlastně dobře. Situace v Brazílii je neklidná. A teď nemyslím to, že Brazilci vypadli ve fotbale, protože neumí střílet penalty. Stoupenci odstupujícího prezidenta Ergo Bolsonára požadují vojenský zásah od chvíle, kdy Bolsonaro prohrál prezidentské volby. Zatímco Luis Inácio Lula da Silva byl v pondělí oficiálně uznán příštím prezidentem Brazílie, stoupenci končícího prezidenta Žára Bolsonaro napadli v budovu velkleství federální policie v hlavním městě Brazílie. Jednalo se o další projev povolebního násilí v této latinskoamerické zemi. Policie podle Reuters použila k rozehnání davu slzní plyn a omračující granáty v okolí byly zapálené autobusy a auta. Policie pak informovala, že výtržnosti v blízkosti jeho sídla byly vyřešeny i s podporou bezpečnostních složek hlavního města. Podle dalších informací k nepokům došlo v souvislosti s začněním domorodého lídra a Bolsonarova příznivce Jose Akácia Serek kvůli podezření z na protidemokratických protestech po říjnových o prezidentských volbách odmítl Bolsonaro výsledky uznat a někteří jeho příznivci se opakovaně sešli u kasárn a požadovali vojenskou intervenci. Například v pondělí odpoledne se stovky Bolsonarových příznivců schromáždili před prezidentskou rezidencí s transparenty, vyzývajícímu k vojenskému zásahu. Prezident se k ním připojil při veřejné modlitbě, ale k davu nepromluvil. Znova, v čem to žijeme? Veronika se podívala na energetickou politiku Finska, zejména z hlediska potravinové soběstačnosti, protože psala o tom, jak krize ohrožuje přežití farem i e, skleníků. E, Finsko se v následujících měsících ponoří do tmy a mrazů, které poptávku po elektrické energii zvyšují. Nová jaderná elektrárna je Olkiluoto 3. Že to čtu dobře, která je finskou nadějí na letošní zimu, má znovu spoždění spuštění plného provozu. V říjnu se totiž objevily praskliny na všech čtyřech vodních čerpadlech, napájících vodu do reaktorů. V současnosti se počítá s tím, že elektrárna, jenž měla být původně dokončena v roce 2009. Je, koukám, že ty spoždění nejsou u nás, začne produkovat energii nejdříve 6. února. Odborníci mají za to, že právě její výrobní kapacita bude zásadní pro další vývoj energie, pro její nedostatek během zimy i pro finskou energetickou soběstačnost. Do května letošního roku Finsko dováželo energetickou energii z Ruska a její import ukončilo z geopolitických důvodů nikoli z ekonomických. Tyto dovozy byly poměrně významné během chladných zimních dnů, tvořila ruská elektřina až desetinu celé denní spotřeby. A dneska je teda ten dovoz téměř na nule. No, nebyl jenom u nás, jak já říkám. Přinesli jsme podrobný výtah zprávy Mezinárodní organizace práce. Já jsem moc pišná na to, že právě náš web přináší tyhle zprávy, kterým se moc jako běžně nevěnuje pozornost, přestože, nebo možná protože, přináší skutečně globální pohled na zásadní témata, jako je třeba vývoj mest. Poprvé v 21. století poklesl růst reálných mest do záporných hodnot a zároveň se nadále prohlubuje rozdíl mezi růstem reálné produktivity a růstem reálných mest, uvádí Mezinárodní organizace práce. To je jedno z klíčových témat, protože pokud prostě produktivita roste a mzine, tak to znamená, že z vaší práce žije nikdo jiný neboli někdo Žije z vašich mest a téma vykořišťování zpět mezi námi. E, Vydání zprávy Global Wage Report 2022-2023 o světových vzdách ukazuje, že mzdy a kupní síla domácností byly v posledních třech letech značně sníženy. Nejprve v důsledku pandemie COVID-19 a poté, když se světová ekonomika začala zotavovat z této krize, v důsledku celosvětového růstu inflace. Dostupné údaje za rok 2022 naznačují, že rostoucí inflace způsobuje, že růst reálných mest v mnoha zemích propadá do záporných čísel, což snižuje kupní sílu střední třídy a obzvláště tvrdě dopadá na nízkopříjmové skupiny. Tato krize životních nákladů navazuje na výrazné ztráty celkových mzdových nákladů pracovníků a jejich rodin během krize COVID-19, které měly v mnoha zemích největší dopad na nízkopříjmové skupiny. Pokud nebudou přijata odpovídající politická opatření, může v blízké budoucnosti dojít k prudkému snížení ani pracovníků a jejich rodin. A k nárůstu nerovnosti, já mám pocit, že to asi jako ty představitelé EU což ohrozí hospodářské oživení a případně podnítí další sociální nepokoje. No a ještě tu máme energetické okénko, které se věnuje tématu vývozu ruské ropy do Indie. Od začátku letošního roku se ruská ropa vyšplhala na nejvyšší příčky v indických dovozech ropy. Rusko je na cestě stát se největším dodavatelem ropy do Indie, uvedl The Independent. Oproti téměř nulovému vývozu ropy do Indie v lednu a únoru letošního roku se ruský vývoz postupně zvedal a v říjnu dosáhl přes 900 tisíc barelů za den, v listopadu už možná přes 1 milion barelů denně. Důvodem byly zvýhodněné, diskontované ceny, způsobené snahou západních zemí zbavit se závislosti na dodávkách energie z Ruska. Podle ruských médií přitom ještě v březnu 2022 bylo Rusko až na desátém místě žebříčku největších dodavatelů ropy do Indie. V Dumu se posunul na čtvrté místo a Oltřína si drží první pozici pojďme se podívat na domácí události. Začneme rubrikou napříč, kterou pro nás spravuje Petr Druhák. A tentokrát se rubrika věnovala tématu efektivity protivládních demonstrací. Můžete se podívat na různé hodnocení e, významu těchto demonstrací od 11 oslovených osobností. E, úvodem. Od září jsme v Praze i dalších městech zažili, zažili řadu velkých demonstrací. Lidé jim dali jasně najevo, že nesouhlasí s vládní politikou v řadě oblastí. Představitelé vlády zpočátku odpovídali urážkami. A když viděli, že počty protestujících klesají, přestali je brát na vědomí. Měly demonstrace smysl? Kde byly slabeny? Jak se jinak vynutit nápravu? Účastníci se shodují v sympatích demonstrujícím i v kritice politické i jiné nedozralosti organizátorů a řady vystupujících. Vládnoucí progresivistická oligarchie sice zabředla do krize, ale to neznamená, že ji jen tak nahradit, no se taky nebude chtít nechat nahradit, že Kdo chce připravit reálnou alternativu, stojí před obrovským domácím úkolem. No a e, já vybírám například Dominika Formana, který je umělec a který e, v anketě odpověděl takto. V tradici levicové slovesnosti se opakují dva ironické bonmoty. Jeden je o rozpuštění lidu a volbě nového, druhý zase připomíná, že dějiny se opakují nejprve jako tragédie, poté jako fraška. Využijeme oba. Kořen problému hledejme už proti vládních demonstrací z roku 2012 proti nečasové vládě. Jo, to byly časy. Na náměstí měla tehdy aktivistická levice s odboráři pravidelně desítky tisíc obyčejných lidí. To mohu potvrdit, protože na řadě těch demonstrací jsem mluvila. Tuto nahrávku na smeč nedokázala přetavit politickou stranu. Proto nastala tragédie. Hněv mas umožnil zrod ANO a SPD, které zlikvidovali ČSSD a KSČM. No, jaký čas zlikvidovali jsme. Dnes už po aktivistické levici ani odboráři na náměstích pes neštěkne. Jejich pokus o protivládní akci skončil fraškou, píše Dominik Forman. Ještě větší fraškou je ovšem propásnuté zakládání tzv. autentických levicových stran. Ve volbách to projíždí i se stranami, jež byly založeny jako vtip. A levicový progresiv aktivisté, v úzovkách, uh, řekali kteří tehdy stáli na jedné straně barikády s pracujícími, by si zřejmě přáli lid, jehož se už nepokrytě štítí, potrhuji já, na dnešních protivládních demonstracích nejen rozpustit, ale i možná něco horšího. Ano, ano, dnešní progresivisté nestají na straně lidů, dnešní progresivisté píší o těch lidech, kteří chodí na demonstraci, že to jsou sráči. Že? Tak, a pojďme se podívat na Honzu Kalera, který zkrátka dobře nesklame a svým neopakovatelným způsobem se ohlédl za českým předsednictvím, naštěstí končícím. A jak jsme se dozvěděli z kraje léta, cíle naší vlády byly ještě mnohem ambicioznější, píše Honza Kalera. Počas svého předsednictví chtěla přispět k zvládání inflace, zajištění cenově dostupné energie v potřebném rozsahu a ke, ko ke koordinaci pomoci Ukrajině. Naše malá země nesporně vystupuje jako lídr ve všech těchto ohledech. V míře inflace patříme ke špičkám zemím EU se zdaleka nejvyšší inflací dlouhodobě. Se zajištěním cenově dostupné energie máme trochu problém. Cena elektřiny se v Česku v první polovině roku zvýšila nejvíce ze všech zemí Evropské unie v meziročním srovnání o 62%, píše Honza Keller. Odborníci na vývoj cen zemního plynu jsou ohleduplnější, přesnější. Prognózy nahradili ujištěním, že k dřívějším cenám se zřejmě jen tak nevrátíme. No to je potřeba být opravdu odborník. co se týče pomoci Ukrajině, do konce srpna na ní Česko podle oficiálních údajů vydalo 12,5 miliardy korun. O dva měsíce později, tedy koncem října, si Česká vláda půjčila na stejný účel dalších 10 miliard korun od Rozvojové banky Rady Evropy. No na to peníze jsou, že? Nezdá se, že by předsednická země mohla Evropskou unii v těchto ohledech něčím s Bruselem inspirovat. Může snad jen poradit, jak zvýšit tempo inflace na českou úroveň, jak dohnat Českou republiku ve zvyšování ceny energií a kolik víc si půjčit od rozvojové banky Rady Evropy na pomoc Ukrajině. Tímto naším nouhám Evropu příliš neobohatíme. Proto zvolila předsednická země jinou strategii. Apeluje na Unii, aby si sama vymyslela, co dělat, aby nedopadla jako Česko. Je to nespodně originální způsob využití předsednictví jako příležitosti k propagaci České republiky v zahraničí a k budování obrazu Česka, co by úspěšné země na mezinárodní scéně. Pro někoho může být předsednictví ohlašované dříve s takovou pompou určitým zklamáním. Jak však prozradil minister pro evropské záležitosti Mikuláš Beck, neprvního 1. prosince tohoto roku v časopisu Univerzita z Magazíny pro vysoké školy, náš čas teprve přijde. Bože, bože. Na otázku budou české postoje více slyšet, odpověděl zcela jednoznačně a to způsobem, který si zaslouží ocitovat. Určitě ano. Po dobu trvání našeho předsednictví jsme měli do jisté míry zavřená ústa, protože role předsednictví paradoxně znemožňuje, aby čiští ministři výrazně komentovali a prosazovali nějaké politické postoje v EU. Museli jsme být v pozici neutrálního moderátora a toho, kdo ladí kompromisy. Od 1. ledna se nám uvolní ruce a ústa a budeme mnohem jasněji formulovat svoje názory na evropskou politiku a já se na to těším. To, to neříká pasivá on za Kler, jo? To byl ten Mikuláš, Mikuláš Beck. Na co se v novém roce těšíte vy? E, ano, těšíme se společně na další krásné, podnětné, inspirující chvíle u našeho argumentu. E, já si přeju taky ještě spoustu dalších věcí, například, abychom se inspirovali v některých věcech našimi přáteli na Slovensku, teď nemyslím samozřejmě volu prezidenta teda, prosím vás to opravdu ne, myslím tím spíš aktuální politické dění na Slovensku, které je inspirující, že? Takový pěkný pád vlády, no, pěkný vánoční dárek. No, vánoční přáničko s Veronikou uděláme separé, takže teď jen tak nějak obligátně příště naslyšenou a hlavně buďte zdraví.